Ahoj Markoušku, musím ti říct, že tvoje video bylo velmi oblíbené na Facebooku a tak jsem se rozhodl, že bych ještě nějaké doplňky řekl, protože spoustu lidí zajímal tvůj příběh, tak ještě doplníme něco málo z toho, co si takhle vybavím. Říkal jsem, že Markouška nám vlastně zachránilo vybudování ustájení Paddock Paradise. Ale proč ten paddock takhle dobře zafungoval, tak jedna věc je samozřejmě, že Markoušek žral už potom téměř výhradně seno. V paddocku je to hlavní, denně roznášíme, takže už nebylo to, že by se přejídal trávou, ale žral prakticky výhradně seno. No a druhá věc, která je úplně nezbytná, je pohyb. Ten kůň se musí začít hýbat a paddocku to je umožněno díky roznášce sena pomalých kupičkách, za kterými koně chodí, ale je důležité taky mít nějaké aspoň malé stádo. Když je koník sám a postavíte ho do paddocku, tak toho stejně moc nenachodí a kopítka nebudou se moc dobře regenerovat. Je potřeba těch koní mít více, ideálně aspoň 3, aby opravdu už tvořili nějaké stádo a byl tam nějaký přirozený pohyb. Takže to byla ta druhá věc, ono totiž, když se koník hýbe, tak ta kopítka začnou úžasně na to reagovat. Začnou odrůstat, začnou se zlepšovat tím, že už tam není ten prvek třeba té trávy v našem případě, který by způsoboval to opakované schvácení. Tak koník se začne uzdravovat, kopítka se zlepšují. Takže ten pohyb byl naprosto stěžejní věc. Pak samozřejmě jsme k tomu přidali třeba úpravu kopyt přirozenou kopytní péčí, kterou stejně jako Paddock Paradise vymyslel Jamie Jackson. Tam šlo o opravdu droboulinké korektury. My totiž, když to krátce shrnu, tak v květnu se nám Markoušek schvátil, my o tom nevěděli celé léto. A až někdy na konci srpna jsme objevili na kopytech takové ty klasické vlnky, které signalizují právě laminitidu. A to už nám bylo jasno, když přijel znovu kopytář, který předtím nic nepoznal, tak teď už samozřejmě také prohlásil, že ano, je to schvácení. Bylo to tedy v době, kdy už Markoušek konečně zase začal trochu chodit, protože skoro celé léto nám jenom proležel, bylo pro velmi bolestivý. Ale na konci srpna už docela se začal pohybovat v nějakém svém uzavřeném výběhu, který jsme mu vybudovali. Nebyl to tedy ještě paddock. No ale kopytář přijel a udělal to, co dělala většina tehdejších kopytářů, kovářů a možná i dnes to dělají, že takovému koníkovi seberou špičky, aby zřejmě nějak odlehčili nebo změnili sklon té kosti, které, jak jsem říkal, měl propadlé kosti na všech 4 kopytech. No, ale když mu sebral špičky, tak Markoušek znovu ulehl. Bylo to opět strašně bolestivé a opět nemohl chodit. Takže zase jsme se děsili toho, že jsme tam, kde jsme byli, akorát už v daleko chladnějším období než je léto. Naštěstí po nějakých pár dnech Markoušek přece jen se postavil na nohy, začal znovu trošku chodit. Nicméně to sebrání špiček to bylo velmi, velmi problematické a ještě mu to vlastně prodloužilo tu dobu pak té rekonvalescence. No a když jsme pak začali upravovat kopyta tou přirozenou kopytní péčí, tak tam už ty úpravy byly velmi drobné, velmi jemné. Tam opravdu kolikrát měl člověk pocit, že se vlastně nic nedělo, ale přesto ten koník na to dobře reagoval a byl vždycky vlastně spokojený, bez problému chodil. Nikdy jsme s takovou úpravou kopyt nezažili nějakou třeba krev, že by tekla, nebo že by ten koník byl pak kulhavý, bolestivý. Pak už vlastně několik let teďka do dneška si kopítka upravujeme sami, když děláme ty drobné korektury sami. A je to naprosto dostačující, opravdu nejsou potřeba žádné veliké zásahy. Jinak vlastně Markoušek nikdy neměl třeba podkovy, jak se dávají nějaké ty obrácené podkovy a podobně, tak nic takového neměl. V podstatě on po tom, co jsme ho zařadili opět do stáda už v Paddock Paradise, tak začal fungovat jako naprosto plnohodnotný člen stáda. Normálně se zapojil, pochodoval s ostatními. Ano, samozřejmě třeba vůči hřebec nachodil 12-15 km za den. Ale Markoušek také nachodil pěkných 7-8 kilometrů, takže byla to paráda.
A stal se úplně normálním členem, takže není to žádný, že by teďka žil nějaký špatný život. On těch 8 let už co to trvá, takže je normální koňský život ve svém stádě, což je úplně super, to je taky potřeba samozřejmě, ona ta psychika hodně pomáhá v rekonvalescenci. A v podstatě jediné, co jsme řešili dvakrát za těch 8 let, jsme mu asi na týden dali botičky na přední nohy, když byla hodně zmrzlá zem a nebyl sníh. To pak pro něj bylo velmi bolestivé, to i ostatní koně pouze stály v podstatě na místě, otevřeli jsme jim louky nespasené z léta, aby mohli chodit po měkkém. Ale Markouška jsme radši dali zvláště, dali mu boty. Takže to bylo opravdu asi 2 týdny za těch 8 let, co měl něco na nohách. Jinak opravdu je bos těch 8 let. To jsou tedy věci, které mě ještě napadly k Markouškovu případu. Kdyby vás napadly nějaké otázky, klidně nám napište a třeba ještě natočíme další video nebo odpovíme přes zprávy. Není to problém. Hlavně prosím, snažte se, když máte nějakého takového koníka, který na tom není dobře, snažte se to nějak řešit. Nezatracujte situaci, že je beznadějná. My jsme to tak chvíli viděli, ale vidíte, že Markoušek tu je spokojený. My jsme taky spokojení. Jsme moc rádi, že tu je.